na tuhle akci jdu. Je to 5. a 6. října a vy byste měli taky. Možná máte pocit, že není potřeba chodit k volbám, že se vás politika netýká, ale není to pravda. Vy všichni, kteří můžete volit v komunálních volbách, přímo ovlivňujete to, jací lidi budou rozhodovat o vašich životech. Tak nenechte si tuhle šanci vzít jinýma lidma, kteří volí rasisty, kteří volí komunisty a další. Běžte tam, zabere to minimum času, vyberte si toho, koho znáte, kdo tam kandiduje, protože v každém městě někoho znáte a víte, jak tam ta situace vypadá. Běžte volit, stojí to málo a výsledek bude velký. Medžav a Sutu. Padla mi